Čau lidi, já jsem Mike Godwin, vítám vás na Gearvlogu dalšího reviewčka. Hele, před nějakou dobou jsem dělal unboxing mechanické klávesnice First Player Mechanical Keyboard MK7. Po česky First Player, jméno značky mechanická klávesnice s označením MK7. Má sherry traily, velmi jemný, příjemný. Nebudu do toho mlátit, abyste věděli, jak zní takovýhle sherry trail mikrospínač. Takže když normálně píšu, v pohodě. Je mě strašně příjemný. Není takový ten klasický mikrospínač klik, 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 jo. Má to poměrně tichý chod a je to jedna z dražších klávesnic na Gearbestu. Hele, když otevřu krabici, tak mám tam nějaký návod, nějaký rozepsání, co který sherry spínač dělá. Jsou modrý, červený, šedý, hnědý a černý. A mám u všech rozepsaný, co dělá který mikrospínač, jaký má chod, jak je hlučný a jakou potřebuje váhu, jaký potřebuje tlak na sepnutí. Jo? To znamená, zrovna červený spínač potřebuje 45 gramů, docela jemný. Na rozdíl od toho, třeba černý mikrospínač potřebuje 60 gramů, to už musím jako zabrat. A jinak jsou třeba hnědý, taky 45 gramů, modrý 50 gramů, to je takový zlatý střed. Všechny tyhle ty mikrospínače mají chod 2 mm až na černý a šedý. Černý má chod 1,5 mm, šedý má chod 1,2 mm. Hele, proč jsem si vybral tuhletu klávesnici, i když jsem měl klávesnici od Razeru. Měl jsem Black Widow Chroma, teďka frčím na téhleté klávesnici a jsem strašně spokojený. Proč? Protože Black Widow Chroma na mě byla strašně hlučná, opravdu klik, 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 klik. Já hodně streamuju, hodně funguji na počítači, potřebuji něco malinko tišího. Musím nechat, že tady ten chod je opravdu jemný, ale není hlučný. Jo, jasně, když takhle zpředu, je to jasný, že to bude hlučný. A co se mě u té klávesnice ještě líbí, tahle ta oddělávací podložka, kterou mám doupravenou podle sebe v rámci dimenzí stolu, která je na magnetický úchyt, ukážeme si na stole. Tvarově je to úplně klasická klávesnice, tady není co hledat. A další věc, kterou tady nehledejte, pozor, hledejte, jsou vyklápěcí nožičky. Jo. Hele, to jsem si všiml teďka, takže takový jako malý překvápko pro mě. Vyklápěcí nožičky, ku podivu musím teda říct, že tahle ta vyklápěcí nožička se mně líbí, protože teď na rovinu, hráči, všichni, co hrajeme, co jsme hráli, co prostě paříme, kolikrát to jde tak, že bum do klávesnice, najdu mi to, prostě naštvaný jsem a na rovinu všechny ty nožičky, které jsou takhle vyklapávací, bum a nožičky letí, jo. Tohle se koukám, že by mohlo něco vydržet. Ale i tak do toho nedoporučím mlátit. Když ty nožičky působí masivně, robustně, tak bych do toho nedoporučil úplně jako třískat taky. Jo, přece jenom, hele, bavili jsme se o tom nedávno, všecko je to elektronika, která je na něco konstruovaná, ty rány do toho prostě nepatří, ale vím, že naprosto většina gamerů buď hodí myší, hodí sluchátkama, nebo třískne do klávesnice. Klávesnici, která je na káblu, prostě nechytnu a daj zlu s tím. Sorry za slovník, jo, protože to mám na káblu a letí to s USBčkem s půlkou desky a je to celý úplně na pytel, aspoň člověk u toho občas trochu přemýšlí. Na druhé straně, hele, snese hrubší zacházení, je masivní, je celkem těžká, nemá teda kovový rám, což mi až tak nevadí, třeba ta Black Widow měla kovový rám, přispívá to životnosti klávesnice, to je jasný, ale tady jako nějaký extrémní mechanický namáhání neprovozuju, takže mě to úplně netrápí. Ještě jedna věc je v balení a to je vyhazovák na klávesi. Takže když budu chtít vyhodit klávesu, můžu ji ručně vyšprtnout, šup, anebo když budu chtít vyhodit nějakou střední klávesu, tak ji prostě nechytnu jenom tak, že jo. Takže podíváme se ještě jak na stole, zaháknu, vytáhnu, paráda. Mám možnost ji tam úplně parádně takhle nasadit i zpátky. A je to, jo. Došla mě s jednou chybou, 0 byla načatá, 0 se ulomil unašeč, ale vzhledem k tomu, že 0
není nějaký velký číslo, tak jak třeba, nebo číslo, velká klávesa, tak jak třeba mezerník, tak nemám problém s tím balancem. Taky na to mrkneme na stole a ukážu vám, jak se to dá zároveň s tím spravit, když budu chtít. Jo? Než půjdeme na stůl, já vás si poprosím, dejte mi odběr, dejte mi like, sdílejte tohle video, uděláte mi tím velikánskou radost a pokud hledáte nějaké doplňkové informace, všechno je dole pod videem. Jdeme na ten stůl. Tak, první se podíváme na klávesnici zvenku. To je ta předložka, jak jsem říkal. Říká se tomu armrest na odpočinek. Malinko to zdvihne, což je příjemnější na psaní. Když to budu používat bez toho, není to žádný extrémně velký rozdíl. Ta klávesnice není nějak jako úplně šíleně veliká, aby tu podložku potřebovala. Já ji každopádně používám. To zasazení je na magnetech. Jo? Tady je to vidět. Drží, povolí. Drží, povolí. K tomu designu celkově. Nevím, co je na ní steampunkovýho. Jo? Indikace, ledek, všechno. Numlock, caps lock. A tady ten lock se jmenuje jak? Když jsem na ten třetí lock. Každopádně všecko vidím indikovaný. Podsvícení je z boku. Ty se teď pust. Podsvícení je jak tady, tak jsou i podsvícený klávesy. Zepředu nic podsvíceného nemám. Jo? I když jako prolíná to světlo tady z toho boku, tak to není nic extrémně výrazného, nepálí to třeba do ksichtu, nebo není mi to nějak jako nepříjemný. Naopak to podsvícení je velmi lehce nastavitelný. Jedna jediná věc mě u toho mrzí, že je nastavitelný kompletně podsvícení kláves, intenzita, jenom červený. Nemá RGBčko, nic, jo, prostě jenom červený. Ale už si nenastavím intenzitu toho bočního osvětlení. Zkusíme se na to podívat, jo, je to vidět. Už si nenastavím intenzitu tohohle prosvícení. Což je trošku škoda. OK, hele, tohle si dáme teďka bokem, to nebudeme potřebovat. A co uděláme, je, že to připojím k notebooku a podíváme se na jednotlivé funkce. Tak, máme připojeno, viděli jsme, jak naběhla, jak se rožla. Mám tady několik možností módů podsvícení. Úplně první. Intenzitu podsvícení si volím funkční klávesa, přidat, odebrat, až úplně vypnout. Vždycky mi oznámí zablikáním. Jsem na maxu. Jo? Dál už prostě nemůžu. Jsem vypnutý. Necháme si maximální podsvícení, aby jsme to viděli. Je to vidět? Je to vidět úplně nádherně. Další. Tady jsou volby módů. Takže FN. Pod každým módem se skrývá něco jiného. Tady mám plynulý přechod. Vidím ASVDčko pro hráče. Tady už mě to moc neprudí, tady je skoro tma. Dýchá mě ta klávesnice, jo, breathing. Další zase, to je ten plný mód, naplno, navostro. Pak mám mód číslo 2, kam kliknu, odtud se rozleje vlna. Jo? Úprava módu číslo 2, kam kliknu, tam mě svítí jenom písmeno. Další mód číslo 2, problikne řádek. Další mód číslo 2, rozsvítí se klávesy kolem toho, kde namáčknu. Další mód číslo 2, není, proběhne vlna. Jo, to už bylo. Mód číslo 3, neustále jezdí, načítá, přidělává řádky. To je asi nejhorší mód, co bych mohl vůbec říct. Vlny, neustále bliká, taky jako jo, trošku iritádo. Random problikávání, takový Matrix. A prolívání vln zpátky. Jo. Mód číslo 4 je dýchání. Jinak se neděje nic zajímavého kolem. Tady už je prostě jenom mód číslo 4. Mód číslo 5, rozsvítím si klávesy, který chci. Nastavím se to tak, že zdám znovu mód číslo 5 a teď, jak mě to bliká, si vybírám klávesy, který chci. Mód číslo 5 potvrdím a už mě svítí klávesy, který chci. Jo? Je to dobrý pro hraní některých her. Teď bych to měl vlastně celý zhasnutý. Já nemám rožnutýho vůbec nic se mě nerozsvítí. Je to dobrý, že dejme tomu
hraju nějaký MMORPG nebo něco, chci vysvícený klávesy zvlášť, takže pod ně hned vidím, co mám zmáčknout. Mod číslo 6, zase random blikačka, nic extra se neděje. Random breathing, takový jako náhodný dýchání po klávesách. A rychlý breathing, rychlé dýchání, to je červené. Prolívání vlny, jo, přejíždění sem a tam. Těch módů je tady šíleně moc. Poslední věc, kterou můžu udělat, hoďme se do normálního módu, je zapnout si boční prosvícení. Boom. Frčí mi boční prosvícení. Tady je vidět malá tenká linka vepředu. Jo, není to nic, co by rušilo. A ještě jeden mod tam je toho bočního prosvícení. Pojďme se na to podívat. Dýchá. Jo, takže zase breathing. A nebo úplně vypnuto. Tady si bohužel nemůžu nastavit intenzitu podsvícení, což mě trošku mrzí. Zase na druhé straně paráda, mám spoustu předdefinovaných věcí pod FNkem. Můžu stlumit, zesílit zvuk, můžu mutnout, můžu pracovat s přehrávačem, můžu otevřít poštu, můžu otevřít prohlížeč, můžu otevřít kalkulačku, můžu otevřít vyhledávání. Za mě paráda. Spousta věcí dobře domyšlených, spousta věcí dobře udělaných. Téhleté klávesnici hlavně nepotřebuji absolutně žádný software na to, aby mi naběhla. Jo. Použijeme ten vyndávač, ať se na to podíváme, vytáhneme třeba káčko. Jo, strašně jednoduchá manipulace. Šup, je to, vidím spínač, tichý, absolutně prostě pohoda. Jo, zasazení zpátky, lup a je na místě. Ta nula, ta to schytala přepravou, drží mě na jednom jediném středu, tady měly být packy, který držel unašeč, aby ta klávese šla plynulejc. Hele, jediné, co by de facto stačilo, jsou nalepit kousky, i třeba například párátka, nalepit kousky 2 mm semka a tím pádem ten unašeč bude na něčem držet a ta nula bude mít plynulý chod. Že by mě to nějak extra trápilo, že bych z toho měl nějaký jako mindráky, Vánoce, ani ne, ale ta nula funguje v pohodě, nemám problém s namášknutím z kraje, cokoliv. Celkově po nějakým měsíci, 2 měsících využívání téhleté klávesnice musím říct, že za mě obrovská spokojenost, ale to budeme hodnotit až zpátky ve studiu. Takže vidíme, jak je to prosvícený, co to dělá, co to nedělá, vypadá to zajímavě. Tak, teď cena. $100 nějaký drobný za takovouhle klávesnici, ale je pravda, že to je zase pro změnu z Číny topová klávesnice. Stojí to za to, alternativy se dají sehnat i v Česku, to řešit nebudu. Za $100 oproti třeba Black Widow Chroma já jsem mnohem spokojenější, je to poloviční cena a já jsem spokojenější. To znamená, pokud je firma schopná mi říct, hele, kámo, jsou tam fakt takový a takový mikrospínače, jsme schopni to garantovat, nekecáme ti, není to podvod, tak ta mechanická klávesnice oproti třeba membránovce má jednu obrovskou výhodu, to je mnohem delší životnost, mnohem delší životnost. Jo, mikrospínače toho vydrží mnohem víc, než toho vydrží membrány. A tady třeba v případě těch Sherry Tailů červených, nebo trailů, já jsem strašně spokojený s tím tichým chodem. On to mikrofon pobere trochu jinak, ale v reále na mechanickou klávesnici to není absolutně hlučný a já z toho mám strašnou srandu, protože před spoustou let, když jsem měl první PCčko, už se budete smát, ale já jsem měl úplně první PCčko 386 SX, a tak tehdy byly jedině mechaniky. Prostě mechanický klávesnice, všechno mikrospínače, nakládalo se tomu mazec. Následně přišly membránovky, tichoučky, klávesnice s malým zdvihem, všechno, vlastně veškeré notebookovky a podobně takhle fungují. A lidi z toho měli šílený Vánoce, nebo skoro veškeré notebookovky. A teďkom vlastně zase ta mechanická klávesnice je znovu takovým jako nadstandardem, je něčím lepším, kvalitnějším, s delší životností a podobně. Takže ano, já můžu říct, za mě mechanická klávesnice pecka, nebát se toho experimentovat. Hele, jakmile vidím, že tam je opravdu Sherry Trail a třeba zrovna Gearbest si nedovolí napsat, hele, to je klávesnice za $40 a je tam Sherry Trail třeba šedej, nebo modrej, nebo červený a teď jako prostě, aby tam nebyl. Jo, je to hodně velký prodejce, po světě hodně profláklý a oni si na takovýchhle drobnostech nebudou kazit jméno. Takže když vím, že tam ten mikrospínač kvalitní je, proč ji nekoupit? Jo, hele, jestliže uvidím nějakou značkovou klávesnici, nebudu teďka jmenovat, abych nikoho neurazil,
která mi řekne, máme tady červený Cherry Traily a uvidím nějakou úplně za třetinu ceny jinou mechanickou klávesnici, která má taky Cherry Traily, proč to nekoupit, úplně v pohodě, to můžu vyzkoušet. Jo, já s tím absolutně zatím nemám žádný problém. Za A. Žádný random, nebo omylem, teda ne random, ale omylem double kliky na klávesnici, úplně v pohodě. Jemný chod, zatím se mě žádná klávesa neseká, nikdy mě nic bordel nedělá, opravdu se to chová, jak se to chovat má. Takže v pohodě. Mám kamaráda, který si koupil klávesnici i s myší, nějaký kit z Gearbest asi za $40 plus minus a je s tím strašně spokojený. Říká mi, hej, za ty prachy, kámo, to odvádí neskutečnou práci. Takže ano, jsem rád, že ji mám, funguje skvěle, jsem s ní spokojený, měnit nebudu a určitě můžu říct, určitě se toho nebát, jít do toho v pohodě to vyzkoušet, protože ta klávesnice opravdu dělá, co dělat má, nepotřebuje ovladače, nezasírá počítač nějakým bordelem dalším a funguje na výbornou. Jo. Opravdu používám jen a jen tu klávesnici. Ono to nakonec musí být vidět i na některých drobcích na ní a na tom, že ji záměrně nemám vyleštěnou, abyste viděli, že ji fakt používám. Že to prostě není nějaký, jako tady jsem to dostal do výstavky, jdu to zreviewčkovat a fičím s tím zpátky někam prostě to prodat nebo něco. Jo? Ne, normálně sedí u mě u kompu a denně se na ní pracuje. A na rovinu já pracuji na počítači asi 10 hodin denně. Takže ta klávesnice opravdu jako dostává zabrat. To není žádný jako pohlazení 100 stisků za den, to jsou tisíce a tisíce stisků za den. Jo. Takže asi tak, ale lidi, nemám k tomu co dodat. Nemáte se toho vyzkoušet. Absolutně s tím nemám žádný problém. Já vám děkuji za koukání, užijte si život, rozmazlujte se, kupujte si věci, které vás zajímají, které vás baví, které chcete. Pokud máte nějaký dotaz, přijďte za náma do skupiny gearbest.cz/sk nebo dolů pod video. A ještě vás upozorním na jednu věc, zatím nám pořád běží giveaway ohledně telefonu Xiaomi Mi A1, tak mrkněte taky dolů do popisku do videa, až se můžete zúčastnit. Mějte se a buďte v pohodě. Zatím čau!